mašina a dokumentace ohledně oprav úprav. Tady nám teče někde voda od vodní pumpy. Zaostří, to je vidět kapka. Vanu jsme sundali nakonec. S obrovskou nechutí teda. No a jako úplně tam není. A tady po nějaký cucky tam bylo jako ty vaně a tady. Ten silikonový cucky a nějaký prostě šmajs tam je, no prostě je to úplně. Ale. Bo to ještě obrazilo ty krávo. To možný. Kluci, jestli tohle jste chodilo na servis, tak teda to je železné obrazivo z pískování bloku. Je to opískovaná, to je vodní pumpa a otík na jeden blok. No, to je jako velice hezký dosto. A to plávona. Ty prachy, co tady dostal, byly vyhozený. Jak tady je druhý mašiny vana. Jo, to má jeden motor má tuto sobě. A druhý motor má sobě železo, jo. Je to hrozná práce sundat ten výfuk, jako je to práce na hovno, ale jako je to aspoň práce nějaká, ne, na to sráj, pustí volej, nechám to ty sračky. Ještě jsem to sundal já, jak udělám do vany, pod vanu teda. Bude co vidět. Jo, to mě nevidím teda. A to je masakr teda. Tady máme rozdělovač. No to je asi elektrodu, v té fláknutý druhá teda není. A tady bych to viděl, že to je desítka. A mer znamená asi mergl. Jak to viděl. No, blitec, nechutný. No, 10 stupňů asi. To bych taky předělat. Ventily se udělají klasické věci. No, takže vyplopám za tu vanu, ale jako tu kliku vina nebudu už z toho ven. To mazalo, vrčelo to, ale jako to celá masakr, no tak to dopadá. Když se to dělá hezký. Není to stříbřenka, jedna z mála mašin, která není stříbřenkou. Ale jako někdo zadal tu práci, aby ten motor vypláchnul. On se vypláchl sám. Ale jako proběhnout těma lágrama, to železo, když to tlačilo, to čerpadlo, kosty, kanály, to není moc hezký. Kdyby to nebylo vidět, padá sníh. Já mám naloženo. A ideální počasí na to se rakve ve vodě. Především plus 30, dneska 5 a sedění. Lepší sníh než voda. Tak, konvoj hotovej. Ještě jednou projdu potom, jestli mám všechno. A počasí se docela vyblblo usnad. Takže vyrážíme se daleko. Pozná se. Jestli přijde zpátky v obě dvě nebo jenom jednu. Thank you.
Musíte jít, takže voda zejfuku, jo? Takže tady máte dubový špalek v tom. Tak, přátelé, kamarádi. Kanadskou dvojebává sepici. A jedu. Přeje jsem dvě mašiny. Vážím jednu. A za tu vodu toho výfuku, ty vole, na straně jsem jako pes, teda. Je to všem doma ještě vyřešit. Zmrzne jako psí hovno. A koupe se sluníčko, celou dobu chčije a chčije. Už jsme doma z výletu, prochcený jsme. Zpětve teda já, kluci teda živnický jsou asi doma. Já to taky. Přikryju to, mě teda se zavaří šroubeň. To je prostě bez komentáře, fakt. Tak. Nějaký časek přijedou pro mašinu. Takže udělám si poslední test, to chytne. Si to vezlo zase zpátky. A potom jedině na vodu, na výtlak, no. To mi mrzí, jestli to neudělalo, ale protože tak prochcen, že prostě tam možnost nebyla. A ani ta chuť hlavně. Možnost byla a chuť nebyla. Teď to zkusíme. Oživil jsem baterku trošku, protože jak to má ten LD kvalitní, tak to moc nedobíjí. A uvidíme. Namazat. Koncovka a mi se strašně líbí, jak to má krásný zvuk. Takový pěkně ostrý, takový prostě čistý. Úplně jiný než ostatní mašiny. Ale výtlak jsem fakt zvědavý, no. Takže to zatočit zpátky. A jdu na pouč. Počasí není nic moc, spadá sníh víceméně se, ale z tradice se půjdu podívat. No a letos snad poslední údržba. Můžeme se věnovat nějakým stavbám. Třeba v karbece se musí něco udělat. Rozdělovač dostal nové cívku. To bylo sice dobrý, ale akorát sériovej. Baterka. To byla už mrtvá, nabíjí mě se 3 dny a nefunkuje. Čeká na točí se a je hotovo. Vládneme.
Jo. Že to startuje vlastně jenom s zaplaváním. No a co měl tu elektriku tady, brutální. Zabandážovanou, ta jsem to nechtěl předělávat. Tady jsem si to zkusil dát bacha. Aby to nechytlo hned, lepší to startovat na prasáka, prostě takhle. Pak teprve přidat plyn. Chytne hned a to je špatně, nevolej. Chci dělat tlačítko, aby se namazalo a pak teprve zaplavování.